Třetí den jsme se probudili v hotelovém pokoji hotelu Phoenix vyspalí pěkně do růžova. Při ranním vstávání nám protější les poskytl krátké přenesení se mimo realitu všedního dne městského člověka. Ani dva malé domky s apartmány nenarušili dojem, že jsme vlastně na venkově nedaleko od lesa. Provedli jsme malý úklid našeho dvoulůžkového pokoje. Při stýlku, děti zde nemaje, jsme většinou využili jen pro odložení zavazadel, protože by nás dost možná zabolilo i v kříži, kdybychom se ohýbali ke kufrům ležících na podlaze. Na televizi jsme se však nedívali nejen proto, že na přistýlce byly naše zavazadla, ale i proto, že maďarštině zatím nerozumíme, ale také i proto, že jsme měli dost nabitý program. Majitel hotelu nám sice sdělil, že pro příště dá hostům z Česka do vínku i české programy v televizi, ale co naplat, my se tu díky pobytu v termální vodě rozhodně nudit ani příště nebudeme a od frašek na české politické scéně si i příště rádi odpočineme. Po obou zde strávených nocích jsme podruhé šli do hotelové jídelny k bohaté snídani. V této jídelně jsme však také trávili i druhý večer, přičemž chuťové občerstvení nám poskytl malý bar. Po snídani jsme již opustili hotelový pokoj, dali si věci do autobusu, který však zůstal zaparkován na parkovišti v rámci objektu hotelu Phoenix, a šli jsme opět do termálních lázní. Když jsme zde v lázních byli, připadali jsme si jako doma, neboť ze všech stran k nám našim uším doléhala hlavně čeština. Se slovenštinou, němčinou či maďarštinou jsme se zde setkávali u koupajících velmi zřídka. Byli tu Češi nejen z Brna, Blanska, Kuřimi či Ostravy, ale i z Prahy či Tábora. A tak jsme se přesvědčili, že voda v bazénech na lidský organismus skutečně působí léčivě. Kam se hrabe elektroléčba v českém podání oproti zdejší vodoléčbě? Je však škoda, že na zdejší léčbu VZP, ale i ostatní české pojišťovny zdravotní nepřispívají. Opět jsme zde byli v lázních, především pro blahodárné užívání termální léčivé vody vně a stejně blahodárného užívání dobrého oláša rizlinku, co by vnitřního mazání. Ale obě léčivé procedury nám však nijak nebránily, abychom se tu trochu porozhlédli i do částí, které nejsou v zimě provozovány, ale jsou přístupné. Letní část nabízí velké prostory k odpočinku na venkovních travnatých plochách, lze zde však i najít blahodárný stín, pálí-li letní slunce. Teď však bylo na ležení venku zima, takže mnozí využívali odpočinek v pěkně a originálně řešených prosklených halách. Zaujalo nás, která měly nerušivě vyřešené střechy, zapadající do zdejších parků přímo originálně. Trvalý přítok zajišťuje zdejší termální pramen, jenž pod tlakem 8 barů tlačí termální vodu o 58 stupních celziových z hloubky 1282 metrů na povrch.
parku blízko pramene jsou i kohoutky pro pitný termální režim, my však raději udržujeme pitný režim především netermálním vínkem domácí, tedy maďarské produkce. Přítok do bazénu však musí samozřejmě být i vyvažován odtokem, jen z lázní posléze odtéká uměle v parku vybudovaným potokem. Z pramene vedle vody příští i pára z plyny, které úžasně voní. Tedy ovšem jen pro někoho, pro náš čich to rozhodně nebylo. Lázeňský personál již zaznamenal dlouhodobou přesilovku z Česka a značná část se jich již snaží domlouvat česky, nejen slovensky, jak je známo i jinde. Konec konců, majitel zmíněného hotelu Fénix pracoval 2 roky v Chebu, což ho poznamenalo nejen, že rozumí, ale i že i mluví česko-slovensky. Pozdě odpoledne jsme zdejší pobyt ukončili a těsně před západem jsme výlet do Sárváru a Bíku skončili a vrátili se zpět domů do Kuřimi, opět přes Vídeň a Mikulov, kam jsme již přibyli za husté dny. A tady náš dokument o třídenním výletu končí. Tak zase někdy u nějakého našeho zahraničního výletu se s vámi těšíme. Naschledanou.